Před natáčením jsou velké obavy z takových těch problematických lokací. Václavský náměstí je problematická lokace, protože tam je spousta neřízených vlivů. Když jsme byli na tom Václaváku, tak samozřejmě, že český štáb byl zhrozený a strašně se toho báli, ale keďže sladká nevedomost, jsem netušila, co má čeká, tak já se vím odopnout. Pri mě lidé hovorí, že my jsme na Václaváku, my jsme na Václaváku, já tak po pol hodině, že kde? Obešel jsem úplně všechno. Nic. Pojď sem. Dechni na mě. Co blbneš si mi? On je ožralej. Václavský náměstí to byla plotna. Ze mě úplně odcházel život, přestože jsem měla slamák. Jako mělo to svůj smysl, dali jsme to, ale opravdu jsme si vybrali den, kdy tam snad bylo 50. Všechny ty místa musíte mít povolený a jakmile se posunete o pár metrů, tak to může být problém. Takže z tohohle pohledu je to jako dost skličující a přímě, kdybych si mohl vybrat, už bych tady netočil. Simono, nevyšiluj. Arnoš taky před chvilkou kouřil doutník. A dělám cirkus, nedělám. No, děláš.